Vítám vás, co děvčice, hosté přespolní a i zdejší. Snad budu u nás hody co nejveselější. Děkuji vám, děvčice, za pěkné písničky. Za to vám naleju vínka do sklénečky. Vínka do sklénečky, po koláček do ruky. Snad tady zůstane něco i pro kluky. Tak už si pojďme připít na ty naše hody, aby tady veselo mohlo být.